touchgear.cz. Přední český e-shop s příslušenstvím výhradně pro mobilní hráče. Exkluzivně u nás produkty na čištění, návleky na prsty a další příslušenství pro vaše mobilní zařízení. Najdete tu taky můj merch brand Allies Others Enemies, na který aktuálně probíhá velká 15% sleva s kódem Chci Black Edici. Já vám jako nebudu lhát, ale když mi včera jako lidi začali posílat screeny toho, že se jako ve hře objevila moje vlastní novinka, tak jsem se cítil jako hrozný majitel celý té videohry. Takže jo, chu. Protože víš co, já fakt jako dělám to už dlouho, vlastně od roku 2016, což je 7. rok, což není málo. A tohle je jako poprvé, co mě VGčko nějak jako zviditelnilo. A teda jako je to tím, že ten novej kontributorský program, tak tam zahrnuje výhody, které tam dřív nebyly, nebo ke kterým jsem já aspoň neměl přístup. Ale jako mám z toho radost, no. Mám z toho radost. Je to jako evidentně můj content není zas tak špatný, když si VGčko řeklo, ty vole, tak tady to videjko, kámo, jakoby ty lidi naučí hrát. A tak ho tam dáme. Jako měl jsem z toho radost. Taky co je vtipný, taky co je celkem funny, je, nebo takhle, to, že to tam je a to, že lidi vidí prostě můj nick a můžou se prokliknout na moje videjko ve hře, sice jako jedna věc a je to hrozně pěkný, ale to, jaký to bude mít ve finále efekt, už je druhá věc, že jo. Načež, já se teda tady můžu podívat na to videjko jako takový, jestli ho tady najdu někde. Kde je to videjko? Tady je TL7. A je celkem vtipný, když se člověk podívá do Analytics a podívá se do publika, odkud ty lidi jsou, zapojení, zásah myslím, ne, zapojení, jo, tady. 16% externí prokliky a 71,6% networkgaming.vod.blitz. Takže, jako funguje to a to video pomilkovalo celkem jako raketičku views, no včera, od včerejška to ještě stouplo jako vohodně, no kolik má to vidko, skoro 4k views za kolik to je hodin? Zveřejňoval jsem ho někdy, kámo, ví jednu včera za nějakých 30 hodin třeba, plus minus, hodně. Což je jako mega parádička, no. Z toho jsem měl radost, no. Takže doufám, že to nebude poslední videjko, na kterém jsem jako s VGčkem spolupracoval a že to nebude poslední videjko, který VGčko jako vybralo jako dostatečně vhodný na to, aby předalo hráčům něco navíc. Jako předanou hodnotu. O co jsem se v tom videjku fakt snažil, jako je to 20-minutová taková ta moje OG stará recenze, kde prostě se projedu každou jednu statistiku, silný, slabý stránky, pak tam jsou i pěkný hry, jedno M-ko, druhá naživo zahraná, byla taky pěkná 4000. Takže to bylo nice. No, takže já jsem to jenom takhle chtěl jako vyzdvihnout, protože byl to pro mě celkem event, samozřejmě jsem si to naházel úplně všude, kámo, naházel jsem si to na YouTube, do karty, hodil jsem si to na TouchGear Instagram a samozřejmě jako hodil jsem to úplně všude, protože jsem z toho měl fakt jakoby radost, což je asi celkem understandable, ale tak a tadyhle myslím si, že v komunitě jsem to taky dropoval, yes, taky jsem si to tam odložil. Dobré. Takže tak, chat jsme slavný, jupí. Pokud by ses chtěl podívat na víc videí ode mě, doporučuji navštívit můj ExtraBlitz kanál. Najdeš zde, mimo komentovaných replayů, gameplay videa s nejrůznějšími tanky vyšších týrů, takže je velmi slušná šance, že najdeš video právě na tank, na který potřebuješ.